Tam takže taky potok, takže to je jedno, víš. Stoupá, no. Hele, souvej. No, takže mi do kecek. Tak jde vlna vždycky, víš. Co? Viděli jste ten bůh, to je? No. Já myslel, že jsme to... Jo, že nešli lodi ještě, víš? No, jsme neviděli. Víš, ty jsou byli podjezdem, ty už to byli. Jo.